si vzal trošku toaletního papíru, kdyby náhodou mě nevyšlo. No, nazdar. Ještě, že nemáte třetího řidiče, tyho, že byste jeli s čema autama. My máme tolik věcí. Mě by to jasný, Dalibore. Dobrý den. Dobrý den. Tady zrovna večeřej. Co mají dobrýho. Vytek to vstup. Namáznu mu to. Tady jsme teprve, bude večeře. Nazdar, tadyhle už to je prostě nebůj. Tak já tak tohle to neskvám. Cože? Ještě nějaká je tvoje. Je to. Nemám tady nechat. Ty žijíš hrozně zdravě. A to říká, že se nebojí vody. Ale ten se nemůže bránit. Tak je zvyklý na moře, že prý voda je hnusná. Kdo to heká? Byl těsná. Moc ne. Měl to zkusit? Není. Jo, sem ne. Já to přežiju, víš. Ty krasavce. No, že to jedno ne. Mňam, mňam. Ty si nedáš pokoj. Je nás tu hodně teď na to. Modrej. To ale není fér. Vašiku, já tě přijdu. No krásné. Máš pořád z Dunajovi. A ti roste. Vnouček, to je ne, to bychom se podali předtím. Máme. Já tady s tím nic neděláš, tady to prostě neudržíš ty místnosti. No, hele, já nechci. Tady. Si nedáš pokoj? Co? A nic! No jo, netočit! Já se musím otočit. Kdo co máte ještě něco? Pro mladýho. Helmu nahoru? Nebo pláštěnku nahoru? Nevím. Ona je to jedno asi, vy. Takže sundáváme boty. Chceme rozjít hubu. Tak já jdu na to, teda.
Pořád po červený. Dej to ještě jednou. Teď máš druhou. Tak a to stojí tady s tím. Točte to, to je tragédie. Točte to. Právě no. Zpátky pojedem tady tudy, takže... Au. To je téma na dlouhý hodný večer. Pravo, hleď! Tady to bude vejš než po kolena možná. Kde máte plavky? Krásný kolo, čistonký. Jo, skoro mi to pojela. Příště si musíme vzít do výbavy ručníky. Až tady nahoře je trošku písek. Ten tam spadne. Rychle, přidej. Hele, Adélka to má hezky. Jsem to dala. Vypadá, to tě jenom přijde, já taky jdu. Bochomorka, těší mě. A ti dám náklad. Běž chránit svoji sestru, hele Jiří. Ať se klidně hlubí. Jirko, buď frajer. Ale to jim tomu nevadí. Takový jsme viděli. Jo. Cože jsem? Cože jsem? Ten zadek. Dobrý. Hoď ho stranou. Pozor, Michale! Hodinky. Tak se necháš řeky pízat tady, jo? On tam tady chtěla Eliška spíš. Tak je to zbytečné. Alebo něco nejde. Mít, například. A ti neskočí do vody. Ty jo, tady blbečku. Ale vás nekousne. No. No, vem si to. Zírek. Kde? Hezky, Lucko. Hec! Ty jo, na druhou stranu, ale ty. Honem házej dál. Tak je to.